Takže čau. Dnes by to mělo být jak kdyby takový dobrý, protože já vám dám do spodu videa tady tohle. Tady mám nové Godfather, The Godfather a ještě Legacy, PSP Legacy. To asi nevíte, co to je, no, tak to je prostě, no, to uvidíte. Tu tak. Takže, tohle je na tohle. Na Doom jedničku a na dvojku a ještě na Heretika, to je méně známé, ale je to taky dobré. Heretika hraju snad víc než Duma. A ještě tady máme Duma 2, jakési Plutonia a TNT. To jsou zcela odlišné než nějaké normální Doomy. Ale dáme tam dvojku a pak Heretika. Až budu mít teda 10 minut nahrávání, tak dám Heretika. Načítá se to trochu díl toho, když tak se toho nebojte. A prostě se to dá do game. Ale musíte to mít kreknuté nebo flashnuté, nebo jak tomu říkáte vy. Nabíhá se toto možná, že aj taky 25 sekund, možná i míň spíš. Ale chybí mi tam hudba. Hudba tam není, ale jinak všechno, jo. Aha, já to nemám loadnuté, tak dáme new game. Já si dám ten druhý, protože to je docela o hodně těžší než normální dům, jako. A počkej, já jsem chtěl něco jinšího. And start. No, to vyšlo teda, no. No, tak prostě. Tímto se jde do stran. Tímto se normálně otáčí a chodí se normálně. Já se tady na šipkách to je taky. Ale já jsem si tu dal na toto, protože je to lepší přece jen. Tady mám na čtverec. No, to ani nevím už. Jo, to mám na Heretikovi. Tady křížek je střelba, to nebudu teď ukazovat. Kolečko je asi nic. Trochu toto. Trojúhelník si vyměňuju zbraně. No tak jdem na ně teda. A teď budu šipkama radši. Protože s tím analogem ono moc nízko a mně se to nechce tam natahovat prst. Je to obyčejný Doom 2 a ještě jsou tam ty dva teda jakési nové, nebo co to je. Takže, sice je to stará hra jako, no, ale mě baví furt a ani bavit nepřestane. Hrávám to aj na kompu, jako. Jenom někdy, ale. Ale Duma 3 hraju nejradši. Sice jsem ještě nehrál to, tu jak kdyby ten další já nevím, jak jsem tomu teď říkal, kde by to měla být brokovka, tak jdem dál. Furt tady svítí slunko, to je na houby. Tak to zkusím aspoň teda takhle. Au. To jako mohlo bolet. Obávám se, že tady ale jsou cheaty. Tady když dáte options, tak by tady někde měly být i cheaty, ale nevím. Když si to tam bylo? Tady je jakýsi network options.
tak možná, že to bude, jo vlastně, je tady i multicast, takže je to asi i pro dva. My jsme hráli s bráchou Heretika na PSPčkách pro dva a ty je docela masakr, tam to bylo o hubu. Tak jdem dál, co tady máme. Jo, tohle si pamatuju docela dobře. Ale já myslím, že když to mám na skoro nejtěžší, tak tyjo, to je těžké jako hovor, to nejde skoro ani. To tak na 4 rany nebo na 3 já už šupovat. Tyjo. A ještě k tomu tady tyto sračky. Tady mi sotva ubere 5 životů, tady má brokovku, tak si vezmu. Ještě zabiju tohohle blbečka. Bum tě. Tak ještě jednou. Nezhebl, ale už jo. Tak jdem dál. A je dobré, že se to tady dá uložit všude. A hlavně, že tam chybí ta hudba, no ale to si ani většinu nevšimnete, no. Ale chybí to. Ty masakr. Já o dvou hlavňová, to se mi líbí. Si jednu životy, ne? Jdem dál. To mi bude stačit na tady tyto šmejdy, no. Jenom nevím, jak tam přeskočit. Naši rozměním teda. Takže options. Tady k setup. The jump. Jump, jump. No tady next. Tady jump ne, takže tady, jo tady je hned třetí. Takže jump si dám na tohle a jdem. Tohle, jo. No to jsem ani nemusel tam dávat. No pak si to přenastavím v Heretikovi, já to tam ani nepotřebuju. No takže dobré, jdem dál. No tak jdem, kde jsou. Oni se tam zabijí, než aby zabili mě. To jsou ale vole. No tak to jsou ty hry z roku 1999. A mý. Tak, kam jdem, jo vlastně jsem. Já si vezmu lékárničku. A jdem dál. No. A já myslím, že by to aj stačilo, jak to se z Dooma zná každý, tyjo. No, tak, vezmu toto. Savenu. Game saved. Ale musím to vypnout vždycky celé, aby jsem to tam jako dal znovu. Škrábí mi noha. Ale dneska bych sem ještě měl nahrát jeden. Možná ten The Godfather, no. Jo, legáci. Ale mě nejvíc baví ten Heretic prostě jako. Ten toho jsem dlouho nehrál jako na kompu, ani tak. No a sice na PSPčku včera, v noci. To mě vždycky baví v noci, já na to vždycky dostanu chuť. Dokonce až do půlnoci jsem to tam hrál. A nejlepší je, že tyto hry jako nesajou moc tu baterku. Že ono to vysaje třeba za hodinu sotva 2%, jako no. No možná 3, jo, nebo nějak tak, ale prostě je to dobré a mě to prostě baví. Mám tady Heretika. Tak jen dál, Syncrush,
hráč samozřejmě. A na konci řeknu nějakou novinu ještě. A tuhle mapu zrovna nesnáší. Paráda. Tak jdem na ně. Málo nábojů. No tak jdem na ně, ne? Kde jsou? Mě oni mě zabili. Jední volové tam. Tak já jsem to musel restartovat a ty zbraně se mi všechny ztratily. To je na tom nejhorší. Au au. Tak jdem dál. Vezmu životy, ne. Zapadní. To je hrůza toto. Vidím ji na display, vidím skoro houby. Ježiši. To si vezmu náboj, ne? Kde je vzít? No i tak to jde. Životy. Nemáme další. Tu. No, to tady máme aspoň náboj, že? Padní. Všechno to tu poberu. Ale neby stačilo ani na 50 rupírů, jsem radí. A počkat. Jak to, že najednou svítí slunko? Však ještě před chvílí nasvítilo. To je zajímavé. Hejný strany. Hejný ovaru. Hovado prase, zevní. Zevní. Ty taky jdi někam. Co tu máme? Nebo nic. Au. To jsem teď zebral takovou tu louč, tak to se dá použít a to jak kdyby rozsvítí všechno. Ale to až za chvíli, teď to není potřeba. Včera jsem to úplně tam potentoval a všetci mě tam zabili. Tak jdem. Hajzlici. Dva blbeči se tam bijou, no. Někdo tam vidět tam, jak se tam bijou. Kdo z toho? Oba dva. Do pytle. Tak jdu dál, ne? Tak ještě jednou. Ještě jednou a posled. Yes. A já tu zbraně si nemám. Jasně, že ne. Tady toto hraju myslím na skoro nejtěžší, na předposlední nejtěžší. Tady budou hodně. Chtěl bych to ještě Wolfenstein na Newton Nukem 3D.
Na palec. To nejde. Náboje, to se budou hodit. 99, to stačí. Jdeme ráno. O, oh, že to je dobré, jak se vždycky roztrhnou. Vyletí duša. Tady bude ten. No. A tady budou kitu. No to se nepovedlo. Samon. Tady jsou ještě, no. No, jo, ne. Nejde. Nechci. Tady budou ti. To je neviditelnost. A když tam vlezu, tak se tady objeví jak kdyby ti poslipci. Přesně. A nemůžu uhývat dost. To jsem si pomohl. Jsou tady aj tajné chodby, které se mi hledat nechcou. Ale někdy si je najdu. Bum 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 bum. No ale oni to po mně hážou, no tak jo, počkej. Tak použiju všechno. Použiju neviditelnost. Oni samozřejmě střílají, ani neví kam. Oni do prd... Končit. No. No tak to by asi stačilo, no. No. Dobré. Ani to ukládat teda nemusím, když už... No prostě si musí dávat pozor na to, že si to musíte ukládat. No. Takže, mám novinu, že konečně budu mít, jak to říct, jak se to jmenuje. Jo, že budu mít konečně tady jako Wi-Finu, doteď jsem neměl. A asi mi dojde v pátek, když tak udělám menší unboxní video. Že je to pravda. A když tak nejpozději z pondělí to dojde. Ale věřím, že to dojde v pátek. A tak jo. Tak to byla moje novina. A můžete lajkovat toto video, to je ve spod videa. A můžete kliknout na odběr, to je nahoře. Tak zatím čau a dneska si natočím ještě toho The Godfather. Tak... Ciao.